Je tu srpnový Goldbreak a s ním první produkt sezóny 2024-25. Podíváme se na nové MVP. Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolutka Collector a vítejte u srpnového Goldbreaku, který teda zveřejním den po tom, co měsíc skončil, co nám skončily prázdniny, ale ještě máme neděli a mně se podařilo být tady úplně sám, takže mám klid na rozbalení, proto jsem to odkládal až na úplný konec. Vzali jsme nové MVP, jsou letos trošičku dražší, uvidíme, jestli se to vyplatí obsahem, my jsme sami otvírali vlastně 4 boxy a bylo to celkem fajn a jeden jsem právě vzal na Gold Break na prázdniny, je to jeden z levnějších boxů a šetříme samozřejmě na zářijový sraz, o tom si určitě přečtete na našem webu, určitě o tom ještě uslyšíte v dalších našich videích a my se jdeme konečně podívat na Gold Break, což je vlastně free group break pro naše uživatele s Gold účtem, kdy jim každý měsíc vybereme nějaký box, rozlosujeme týmy mezi všechny Goldy a těch z vás, kdo má štěstí, získají nějaký tým a třeba mají štěstí i dál a získají nějaké pěkné karty, co by se nám dneska mohlo povést. 20 balíčků po 8 kartách, měl by tam být jedna lepší karta, spoustu insertů. Nejhezčí za mě jsou anniversary karty, které, jak vidíte, jsou i na obale, vychází vlastně 2014-15, což ten čas teda strašně letí, protože ty produkty jsem také otvíral, ale my se podíváme, jak vypadá celá série. Tak. Já osobně nejsem tolik nadšený z designu ostatních karet. Já tady máme řadovky, takhle vypadají se Jones. Přijdou mi letos takové trošku odfláklé, jenom vlastně linky nahoře dole, nějaký efekt. Je to škoda, protože ta série dřív vypadala hodně dobře. Takže Seth Jones, Evan Rodriguez, Ryan Hartman, Yusa Saros a první insert je pro Dallas a je to It's Their Prime a Wyatt Johnson z Dallasu, Logan Cooley, Dylan Cousins a Ukopeka Lukonen. Inzerty se celkem dají, ale dříve mi přišly hezčí, tady ty letošní mi přijdou takové, jenom vlastně lesklé s nějakou menší grafikou, za zmínku stojí brankářský insert Crease, no, je to Deep in the Crease nebo nějaký pohled z vrchu. Tak, Logan Cooley Silver Script, Donald Ekblad Sider a na konci McKinnon, takže Silver Script pro Arizonu. Jinak vlastně to nejhezčí v tom jsou karty, které už někdo navrhl před více lety, což jsou vlastně ty anniversary, které vypadají o dost lépe a což byly vlastně dříve řadovky. Maskoti mají celkem pěkný insert, který taky vychází, myslím, z ročníku 98-99. Eriksonek, Svečnikov, Shen, Rookies, Jesper Velstend, další insert in the time a opět Logan Cooley. Tady máme prvního nováčka, pro brankář pro Minnesota. Tady ho neznám, se přiznám. Tak. Samsonov, Aho, Vaniček, Marchand a tady to máme. Tyhle ty maskot talent vychází vlastně z podobného designu, no skoro stejného designu, co bylo použít na krásném insertu z konce 90. let. Takže tady maskot Edmonton Oilers, Stone, Engvall a Markstrom, my jsme dokonce vytáhli 99. Spectrum verzi, což je vlastně hitboxu, karta se prodala na webu, ale že bych z toho byl úplně jako nadšený, že by to měl být ten hlavní tahák, ale ty maskoti jsou prostě oblíbení. Wetterson, Ettinger, Gustafsson, Kuznicev a máme první anniversary kartu, je ve variantě vlastně Silver Scriptu a je na ní Jack Hughes. Gratulace Devils, to je Connor McDavid na řadové kartě. Překvapivě si myslím, že není v High Series, to si to úplně někdy, když jsem to naceňoval, tak ty jména tam byly taková všelijaká, asi by se dostalo na všechny, nevím, co tomu nerozumím. Laine, Demko, Reinhardt, další nováček, Gage, Goncalves,
A další insert je tentokrát pro Buffalo, ale to opět In Their Time, Owen Power. Darcy Kemper, Matheson a O'Reilly. No, přitom vlastně produkt se zdražil. 1800 za box mi přijde docela dost. Měl by to být kolem těch 1500 podle mě. Je to teda série, co by měla nahradit tu nejlevnější, což byly dřív třeba Victory nebo tenhle, k kterým to designově bohužel směřuje. Vasilevský, Raymond, Lowry, Mackenzie, Blackwood, Silverscript, fajn. No, už jenom ty Silverscripty, teda potom dá trošku šmrnce, vypadá to jinak. Chabot, Point, Ferrero, Hegel. Tenhle box potěší stejně jako vás, Heiskanen, Dubois, Tkačuk, Lekkonen a další. It's their time. A tentokrát Elias Pettersson pro Vancouver, Kotkany, Memories, Skinner. Máme čtyřikrát stejný insert. Jedná maskota, dva skripty. Kairu, Grubauer, Bučnevič, Polín a konečně jiný insert, ano. Když to poznáte, ale je to jiný insert. Under the Scope a bohužel. Superman a Johnny Goodrow. Všichni víte, co se mu stalo, bohužel. Proto jsem to řekl. Kučerov, Matthews, Šestěrkin. Takže pro Columbus, Johnny Hockey. Tavares, Hill, Zegras, Bungen a konečně další Silverscript. A tohle vypadá podle mě na nováčka, je to Zach Dean ze St. Louis, to může být fajn. Myslím si, že je to nováček, když tak mě opravte. Kopitar, Marner, Sorokin. Někdo dosleduje St. Louis, je tam, ale tohle, protože jsem teda mezi nováčkama zatím nezaregistroval. Z předchozích let. Letang, Malkin, Riley, no a Reeves a máme tu paralelní variantu tohohle maskota a zlatou, takže Stinger pro Columbus Blue Jackets, McCann, Hintz, Bunting. Vatrano, Sanheim, Fox, Dylan Cousins, Silverscript, pro Buffalo, Hopkins, Bobrovský, Josi a Byfield. Smith, Halibut, Checklist, Sergachev, Nováček, Matt, Villalta. A tady máme, tohle vypadá hezky. To je totiž Above the Crease, je ten insert, který je normálně taky takhle skvělý jak ty ostatní, ale tohle bude vlastně jeho gold varianta pro Minnesota a to už vypadá trochu lépe. No, určitě to není žádná novinka vyfotit brankáře takhle z jiného pohledu, tady ten vysoký pole mi přijde celkem fajn, když ho na té kartě trochu hledáte, tak na život ty karty jsou super i v té základní variantě. A tady v té gold teda, myslím si, že tam bude vyšší poměr se podívat na dalším balíčku, určitě to teďka budu hledat dlouho. No samozřejmě, nějaký redemption, gold parál jsem jednaku, no tak podívám potom v klidu, se nezdržujeme. Eklund, Burakovský, Gibson, Tage, Thompson a tady je v té základní variantě ten insert Above the Crease a na něm Jordan Binnington, taky takhle lesklý. Ty mi přijdou celkem fajn pro sběratele brankářských insertů, to jde Couturier, George, Zuccarello. Říkám, že to je to nejlepší, co nám mohli nabídnout, ale přijde mi to hezké, tak. Nějakou limitovanou kartu bychom tam mohli mít, doufám, že ten insert nebude tím hitem toho boxu, je ve větším poměru Skinner. Na zem kadry další Silverscript, Korpisrol, Binnington, Gallagher a Marchessault.
Fiala, Vejmelka, Rantanen, Rookies, Brennan Ottoman, Silverskrip, Rookie Silverskrip pro Rangers, Panarin, Eichel, Connor Bedard na první řadovce, mimo Rookie ručník a Ryan Graves. Abych nikoho nevynechal na řadovkách. Tak. Nelson, Kadri, Blackwood, další nováček, Ponomarev z Caroliny a další, Above the Crease, Darcy Kemper, Kemperstrom a Jaden Schwartz. Svědní tři balíčky, doufám, že tam budou nějaké anniversary varianty. Jaký limit? Landeskog, Niederreiter, Čičran, Alex Newhook a další Silverskrip anniversary, Filip Forsberg pro Nashville, Jerry Karlsson Palmieri. Sanderson, Luke Hughes, Taylor Hall, Noah Dobson a Under the Scope Chandler Stevenson pro Vegas, Kane, Ben, Jesper Bratt a poslední balíček. Čekujeme, doufujeme v něco pěkného. Genson, Nylander, Seguin a je to další Silverscript, bohužel. A je to nováček. Shakir, Mukamadulin pro San Jose Silverscript, si ruký. Nečas, Tkačuk, Norris, tady Brady, to je zničený. Jinak musím kvalitu toho produktu pochválit, v předchozích letech to bylo horší, to jsme vlastně ze 4 boxů vyřadili 3-4 karty a to byly úplně takovéhle poškození, jak má ten Tkačuk, to nebylo, takže úplně malinké poškození třeba, ale byla to tak levná karta, že jsme ji vyřadili. Tak, nevím, jestli se pouštět do hodnocení. Silverscriptů bylo dost, anniversary bohužel nebyl v parální variantě. Consens, Blackwood, Cooley, dejme tomu nováček. Jeden zlatý maskot a hitem teda tím speciálním bude tady ta karta pro Minnesota. Myslím si, že ten poměr tam bude vyšší. Ještě se na to ještě podívám. A to bude tím hitem toho boxu, což si myslím, že úplně není dání a že bych klidně tam jeden ten limit na ty. A vlastně ty anniversary jsou pak v Gold Scriptu a v Colors Encounters variantách, kterou jsme vlastně měli. Jsme měli ze 4 boxů 3 limity a jednu Redemption nováčkovskou, takže to bylo celkem fajn. To byl srpnový Gold Break, na září si taky něco připravíme zajímavého a pak už nám začne sezóna a zase se to rozjede ve větším, takže budeme přitvrzovat v produktech, jak se to bude blížit k Vánocům. Určitě zajímavý bude break na Saraze, kde budeme otvírat The Cup, o které můžete soutěžit 21/22, můžete vlastně vyhrát tým. Za to, že jste odběratelem našeho kanálu, napíšete do komentáře díky za soutěž. Nicméně přesné informace soutěže se vám teďka ukážou na obrazovce. Tak já se na vás budu těšit u dalších videí. Ukážeme si něco, co mi přišlo přes prázdniny do sbírky. To už tady další dobu schraňuju. A pak si dáme další 20 minut a představíme si další věci ze srazu a z novinek na webu. Já se na vás budu těšit, mějte se krásně. Ahoj.